vám přeji krásný dobrý den, nebo spíš bych měl říct krásné dobré odpoledne. Já jsem stále v Lake District a já jsem šel na jedno místo, kde už jsem fotil snad před 2 rokama i před 3 rokama. Já vám ty epizody dám dolů pod video, pokud vás to zajímá. Jsem tady tenkrát úplně brutálně zmoknul a dneska teda máme úplně jiný počasí. A dneska ráno jsem točil tu epizodu, kterou jste viděli před týdnem. A jestli si dobře vzpomínáte, bylo nádherný počasí. Takovýhle počasí bylo celý den a teďko se to trošku zatahuje a máme tady nádherný mraky. My jsme proto zvolili trošku vyšší bod a budeme fotit dolů do údolí. Já si myslím, že tady budu dělat 2 druhy snímků. Jeden na dlouhý sklo, který mám teď momentálně připravený a budu reagovat na světlo, které mi tam teda právě přichází, což je velká paráda. A potom si tam dám dlouhý sklo někde k večeru a budu fotit celou tu vistu nebo celý ten výhled. Ale teďko, ježišmarja, ty tam mám nádherný břízy. Opravdu budu jenom teď chytat to světlo na ně. Podexponujem to malinko, no tak vidíte, já než jsem tam něco vymyslel, tak sluníčko odešlo. Já to budu muset fotit trošku rychlejc a reagovat hlavně rychlejc. Nevím, no. Co se mi tady hodně líbí, je tam kopec, který zase mi tam dělá nádherný černý pozadí a právě, protože to sluníčko mi jde ze strany na ty stromy, tak ono mě krásně vypichuje. Já to samozřejmě chci podexponovat, aby mi ty žlutý nebo ty zelený stromy nádherně vynikly. Opravdu je to hodně reaktivní fotografie, jak je tam dost mraků, sluníčko se hodně rychle mění, točí se to dost a člověk musí být připravený. Tak tohle stalo, budou moje příští 2 hodiny. Později a já už jsem se tady bohužel žádného světla nedostal. Když jsem tam s váma vlastně před chvílí mluvil, tak já jsem v tom okamžiku udělal jednu fotku, je to opravdu jedna jediná, kdy se mi podařilo zachytit tady na dlouhý sklo nějaký ten detail, krásně právě nasvícený ty stromy a v pozadí ta skála. Moc jsem tam teda nepřemýšlel o kompozici, ale já jsem i tak myslím, že to mohla být zajímavá fotka. Vám ji za chvilku ukážu, ale co nám teď tady se děje. Máme tady nádherné představení, protože to sluníčko je v jiném údolí. Není tady, a máme tam nádherně nasvícený masiv a nad tím je zajímavá obloha a já se tady pokusím zachytit panoramatickou fotku. Jelikož je tam dost velký dynamický rozsah, a ty stromy tady jsou tmavý v tom popředí a samozřejmě ta obloha je trošku víc světlejší, tak já budu dělat expoziční bracketing a pano a jak asi víte, tak Lightroom to dneska úplně bez problému dokáže složit. To tady mám všecko připravené, samozřejmě jsem si zase vyvážel stativ a za chvíli tady udělám tu sekvenci snímku, ale nejdřív vám ukážu tu fotku, kterou jsem tady vyfotil před hodinou.
asi viděli na mém obličeji. Jsem trošku zklamaný. Já jsem věděl, že tady byl velký potenciál dneska. Udělal opravdu nádherný portfoliový fotky. Mě to hlavně mrzí kvůli klukům, protože já tady ještě v Lake District budu 10 dní a mám možnost si sem znova zajet a doufám, že ty podmínky tady budou, ale oni tady už mají jenom 2 dny a počasí prostě na tady ten typ snímku už nebude, ale nedá se nic dělat, takový je počasí. Já se asi pro dnešek už rozloučím. Já bych vám chtěl poděkovat opět za slednutí dnešní epizody a zase někdy ahoj!